Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates a dneska se podíváme na různé knihy, ze kterých můžete čerpat, pokud se chcete dozvědět něco víc o Bitcoinu a obecně kryptoměnách. Některé ty knihy jsou online v pdf zdarma, některé jsou česky, některé jsou anglicky, některé jsou pro pokročilejší, některé pro začátečníky. Ale za mě je teďka tady opravdu hodně rováčků, kteří se k Bitcoinu a kryptoměnám dostali hlavně proto, že na to můžou hodně zbohatnout, protože tomu roste cena a oni do toho můžou investovat své peníze. A to je určitě super a já proti tomu nic nemám. Ale na druhou stranu je rozhodně, rozhodně fajn, když víte, do čeho investujete a chápete tu technologii, která za Bitcoinem je. Protože nejenom proto, že se samozřejmě dozvíte, jak to vlastně funguje a proč to může mít nějakou hodnotu, ale taky pokud jste teďka začali investovat a Bitcoin zítra spadne o 30%, tak se vám bude mnohem lépe držet tady tahle ta ztráta a nebudete prodávat Bitcoin v panice, protože spadnul právě díky toho, že budete vědět, jak funguje, že budete vědět, jak třeba se ta cena vyvíjela v historii, ale hlavně, že budete vědět, jak funguje ten systém za tím Bitcoinem a že třeba budete tady téhleté technologii věřit. Nejenom kvůli tomu, že má vysokou cenu, ale právě kvůli tomu, jak je navržená. A potom budete úplně v klidu spát, i když Bitcoin spadne o 30 nebo 40%, protože tomu prostě vnitřně věříte a věříte, že do budoucna to zase půjde hezky nahoru. A proto jsou podle mě důležité tady ty různé knihy a různé zdroje, ze kterých se můžete dozvědět více o Bitcoinu a dozvědět se nejenom predikce o ceně, které jsou tady na YouTube a nebo aktuální novinky, ale právě hlavně to, jak Bitcoin ve skutečnosti funguje a co za ním všechno stojí. Tak se na ty knihy pojďme rovnou podívat. A začnu elektronickými knihami, které jsou zdarma a jsou v češtině. Jako první tady mám bitcoinové peníze, které už jsem zmiňoval v některém z dřívějších videí, ale určitě stojí za připomenutí. Tady tohleto je opravdu kratoučká, ilustrovaná knížka, kterou pochopí úplně každý a je vlastně prvotně mířená na děti, aby mohli pochopit, jak Bitcoin funguje. Já tady tuhletu knížku klidně můžu dát k přečtení mojemu desetiletému bratránkovi a on ten základ pochopí, protože tohleto je asi na 40 stránkách popsaný příběh, kdy vlastně děti z jedné vesničky nejdříve platí normálními papírovými penězi, které se Jí dá se jich vytisknout hodně a potom přejdou právě na systém Bitcoinu a jde tam jednoduše pochopit, proč vlastně by Bitcoin mohl být lepší než ty papírové peníze, protože ho nejde vytisknout neomezeně mnoho, nemusí se spoléhat na nějakou autoritu a podobně. Takže tohle to můžu určitě doporučit. Tady tahle ta knížka je v originále v angličtině, ale přiložila ji společnost Brains, což je česká společnost, která se zabývá právě těžením kryptoměn a máte ji zdarma na jejich webovkách ke stažení. Takže já na ní mám tady odkaz pod tímto videem, stejně jako na všechny další knížky, které tady budu zmiňovat. A pokud se na to chcete kouknout, tak určitě můžete. A jak říkám, je to kraťoučka, 40-stránková ilustrovaná kniha a můžu ji doporučit úplně všem začátečníkům. Ať už jsou to prostě děti, anebo vy to můžete ukázat nějakým dětem, protože je to v podstatě taková pohádka, ale i pro klasické dospělé lidi, co si chcou jenom zjistit, jak vlastně Bitcoin funguje, tak tohle je ta nejméně náročná cesta. Protože vám to tam nebude vysvětlovat do hloubky technické stránky Bitcoinu, ale prostě vám to jenom vysvětlí, proč by prostě nějaké elektronické peníze mohly fungovat líp než nějaké papírové peníze, které můžeme vytisknout do nekonečna a můžeme jich vytisknout, kolik chceme. Další knížka je zase od vlastně společnosti Brains, respektive společnost Brains ji přiložila do češtiny a jmenuje se Vynález jménem Bitcoin. Tady tohle je zase super knížka, která má už trošku více stránek, asi 100 nebo 200 stránek a je sice pořád pro začátečníky, ale už není tak jako ilustrovaná, není obrázková, ale je to opravdu klasická knížka, kde máte vysvětlený Bitcoin v podstatě od začátku do konce takové ty základy, ale už aj té technické části. Jak to funguje, co vlastně dělají ti těžaři, jak ten Bitcoin vzniká, jak vypadá transakce, jak se to posílá a podobně. A tady tohle je super knížka pro ty klasické začátečníky. Není to určitě je pro děti, ale pokud chcete do Bitcoinu začít investovat a chcete se o něm zjistit víc, tak tohle je zase ideální knížka. A já jsem opravdu rád, že společnost Brains tady tohle všechno poskytuje zadarmo, protože tohle je právě krása obecně jako internetu a právě kryptoměna podobně, že tady v tomhle prostředí většina tady těchto těch věcí, ze kterých můžete čerpat důležité, ověřené a opravdu kvalitní informace, tak jsou zadarmo. A tady tohle je zase prostě PDF knížka, kterou si můžete zdarma stáhnout a na kterou máte odkaz v popisku. A podle mě je to tam opravdu hodně dobře vysvětlené. Takže pokud chcete pochopit, jak funguje Bitcoin a jste ochotní tomu dát více než hoďku času, ale prostě si přečtete 200 stránkovou knížku, tak právě vynález jménem Bitcoin je určitě super volba. Další elektronická knížka zdarma ke stažení, kterou tady pro vás mám, tak je Odluka peněz od státu. Tuhle tu knížku už napsal dokonce Čech, napsal ji Josef Tětek a vznikla tak, že Jozef Tětek psal na Alzu takové pravidelné články právě na toto téma a potom je dal všechny dohromady a udělal o tom knížku. Tady tahle ta knížka je hodně dobrá a zajímavá v tom, že jsou tam všude různé mýmy, vtípky, ale třeba i aktuální obrázky, anebo tweety z Twitteru od různých osobností, které právě ilustrují to, co se v té knížce popisuje. A úplně na začátku se tam popisuje rakouská ekonomie a právě teorie peněz, jak peníze fungují, jak peníze vznikají a jak peníze třeba vypadaly v minulosti, čím se platilo. A Tímhle tím vás vlastně provede na začátku, abyste pochopili, jak ty peníze fungují, protože je důležité tohleto pochopit, abyste pak pochopili Bitcoin a proč by Bitcoin mohl být lepší než ty současné peníze. A potom vám právě ukáže Bitcoin a zase popíše, jak funguje Bitcoin a ukáže vám tu funkci peněz, jak by tady tenhle ten systém mohl fungovat líp. A tady tahle knížka je hodně zaměřená právě na Bitcoin a taky na to, proč si právě Josef Kitek myslí, že ty altcoiny, anebo další kryptoměny, takže většina z nich nemá v podstatě žádný význam a že většina z nich ani nebude nějak dlouhodobě fungovat. Proč je Bitcoin jednička a proč by se Bitcoin mohl stát právě takovou nějakou mezinárodní měnou? Nějakým mezinárodním měnovým systémem, rezervní měnou? Říkejte tomu, jak chcete. To je teda všechno z elektronických knížek, které jsou v češtině a které jsou zdarma ke stažení. Určitě budou ještě nějaké další a určitě nějaké další budou i přibývat, ale tohle to jsou ty, o kterých já vím, které jsem třeba četl a které mi přijdou opravdu dobré. Teďka už se můžeme dostat zase k českým knížkám, ale tentokrát je už v tištěné podobě. A tady mám tři knížky, nebo respektive spíš tak jako dvě a půl, a ještě k tomu všechny od jednoho autora. Tady tyhle ty všechny knížky napsal Dominik Stroukal, což je český ekonom, který je v Bitcoinu už v podstatě úplně od začátku, už opravdu dlouhou dobu, přednáší o něm a ví toho opravdu hodně. A díky tomu, že je ekonom a že učí ekonomii, tak má opravdu dobrý náhled právě obecně na svět financí, na ekonomii jako takovou a dokáže to hezky propojit a píše docela čtivě. Nejdřív tady ukážu tyhle ty dvě knížky, což jsou vlastně Bitcoin a jiné kryptopeníze budoucnosti. A tohle je první vydání, tohle je druhé vydání. Takže oni jsou v podstatě úplně stejné, akorát to druhé vydání vyšlo už po té bublině v roce 2017, takže se tam píše právě i o tom roku 2017 a kam se Bitcoin dostal. Tady tohle je spíš taková teorie, dá se říct, a takové těžší, techničtější čtení, ale na druhou stranu je tam všechno dobře vysvětlené a pokud chcete pochopit právě, jak kryptoměny vznikly, ale nejenom tu teorii, ale třeba i to, kde se obchodovali na začátku, jak to probíhalo, jaké tam byly směnárny, jaké směnárny krachovaly, jak vznikaly další směnárny, tak tohle to jsou určitě dobré knížky, i když se jmenují Bitcoin a jiné kryptopeníze, což je asi jediné, jediné místo, kde jsem četl kryptopeníze, protože jinak se samozřejmě ujali, ujalo slovo kryptoměny, ale jak říkám, tohle jsou určitě dobré knížky, respektive ta samozřejmě novější. Pokud si chcete udělat takový úvod do Bitcoinu a nevadí vám číst trošku odbornější literaturu, řekněme, i když tohle je spíš taková odborně poučná pro širokou veřejnost, tak tohle to určitě můžu doporučit. No a další knížka od Dominika Stroukala, která vyšla až vlastně letos, tak jsou sex, drogy a bitcoiny. A to je v podstatě přesný opak toho, o čem jsem teďka mluvil. Tohle je o bitcoinu jenom hodně okrajově, ale je to zase hodně zábavná knížka a hodně zajímavá knížka, která je v podstatě celá o darkwebu a o tom, jak to tam funguje. A mě to dost překvapilo, jak to vlastně ve skutečnosti je, že se tam nedá objednat vražda, v podstatě se tam ani nedají koupit nějaké zbraně, ale spíš jsou to drogy, právě sex a samozřejmě bitcoiny. A tohle je fakt hodně zajímavá knížka, pokud se chcete pobavit a pokud vám nejde za stolik o to zjistit, jak funguje Bitcoin a jaká je historie Bitcoinu a podobně, tak tohle je fakt fajn knížka. I když na druhou stranu, Bitcoin by určitě nebyl tam, kde je teďka, kdyby nebylo darkwebu a těch temných tržištích, kde se dá právě Bitcoinem platit, anebo spíš dalo platit v minulosti. Teď už Bitcoin není v podstatě tolik anonymní. používají se na to úplně jiné kryptoměny, ale Bitcoin právě na darkwebu vyrostl. A Dominik Stroukal to tady popisuje. Takže tohle je určitě fajn knížka. A obecně Dominik Stroukal je super ekonom, který podle mě Bitcoinu a obecně kryptomě nám hodně rozumí a dokáže tam popsat nejenom ty jejich výhody a jak to všechno může být dobré, ale může ukázat třeba i na nějaké jejich nevýhody. A myslím si, že je vždycky opravdu hodně objektivní. Takže na YouTube jsou i některé jeho přednášky, určitě se doporučuju kouknout. A určitě doporučuji koupit si sex drogy a bitcoiny, protože Dominik Stroukal někdy zmiňoval, že si, myslím, zhruba před rokem musel nějaké bitcoiny prodat, aby si mohl vzít hypotéku na svůj nový byt v Praze a vzhledem k tomu, kolik stojí bitcoin teďka, tak kdyby si nepůjčoval už tehdy a neprodával ty bitcoiny už tehdy a prodal je teďka, tak si možná žádnou hypotéku brát nemusí, takže ho můžete podpořit aspoň tady koupením téhle té knížky. Každopádně, pokud se náhodou Dominik Strouka teďka kouká, tak díky moc za všechno, co děláš a díky tobě jsem se o bitcoinu dozvěděl opravdu hodně. Každopádně to už je teda všechno, co mám z nějakých tištěných knih víc českých tištěných knih o Bitcoinu jsem zatím nečetl, i když, jak říkám, některé další určitě budou existovat, ale tohle je za mě asi to nejlepší, co v Česku máme. Teďka už se můžeme kouknout na nějaké knihy v angličtině, které žádné tištěné nemám, ale na webu v elektronické podobě jich je samozřejmě hrozně moc. Vždycky té literatury v angličtině bude nejvíc, a co můžu já doporučit, tak je určitě Andreas Antonopoulos, což je taková už legenda v kryptoměnách a hlavně v Bitcoinu a jeho knížky The Internet of Money, Mastering Bitcoin, Mastering případně i Ethereum, má knížku a podobně. Tohle to jsou hodně technické knížky, ale jak říkám, Andreas je zrovna fakt chlápek, který je Kryptoměnový guru rozumí tomu opravdu hodně a třeba říká, že kryptoměny budou něco podobného, jako byl internet na začátku, kdy on zažil právě i ten internet v začátcích a už tehdy říkal, že internet bude něco velkého. Takže pokud si chcete poslechnout jednoho z fakt nejvýznamnějších člověků, nebo si, o ně, nebo si přečíst jeho knížku od jednoho z nejvýznamnějších člověků v kryptoměnách, tak určitě Andreas Antonopoulos a jeho knížky jsou super. Má je na svém e-shopu, který taky dám do popisku, a ty knížky stojí pár dolarů. Takže pokud umíte dobře anglicky, tak určitě můžu doporučit. A právě András Antonopoulos má i super přednášky, které jsou všude možně na YouTube. Má i vlastní YouTube kanál. A pokud umíte anglicky, tak ty přednášky taky můžu opravdu hodně doporučit. On umí mluvit v podstatě o všech tématech, co se týče kryptoměn, mluví opravdu hodně dobře a dokáže to předat té široké veřejnosti tak, aby to pochopil i, řekněme, průměrný člověk, protože on jinak je jako na úplně jiné úrovni a rozumí tomu opravdu hodně do hloubky. Ale dokáže to předat i amatérům. No a jako poslední takový bonus, tak je samozřejmě white paper, což je vlastně úplně první zmínka o Bitcoinu, protože to je vlastně popsání, co to Bitcoin je. White paper zveřejnil právě Satoshi Nakamoto, což je zakladatel, zakladatelka nebo zakladatelé Bitcoinu a popisují tam právě, jak Bitcoin funguje, co by to mělo mít a má to 9 a 4 a je to tam celé popsané. Ale já jsem si to snažil přečíst, První část je relativně dobrá v pohodě na přečtení a na pochopení, ale v té druhé části, kdy se tam potom začínají zmiňovat právě ty matematické operace, jakým způsobem probíhá ta těžba a tak, tak do toho já už se opravdu dost zamotávám a je to relativně náročné čtení. Každopádně, co jsem viděl, tak Brains by právě chtěli přiložit i white paper do češtiny a udělat k němu i vysvětlivky a popsat, co to všechno znamená. Takže pokud by Brains už v době, kdy se na toto video koukáte, tady tenhle ten white paper v češtině vydali, tak by vám ho taky do popisku přidal. To už je teda ale ode mě asi pro dnešek všechno. Mě rozhodně zajímá, pokud vy máte nějakou zkušenost s nějakými knihami o Bitcoinu, které jsem tady nezmínil, abyste mi je napsali dolů do komentářů, abyste se podělili nejenom se mnou, ale třeba i s ostatními, kteří na toto video koukají, aby viděli v komentářích, co dalšího si třeba můžou přečíst. Protože já jsem rozhodně nesmínil všechno dobré, co tady máme. Ale tohle to jsou výběry, o kterých vím já, které jsem třeba já četl, tyhle ty knížky, které mě opravdu připadají dobré a které si můžete přečíst i vy. A jak říkám, většina lidí se do Bitcoinu, možná stejně jako já, nebo spíš stejně jako já, dostane, řekněme, kvůli ceny a kvůli tomu, jak na to můžou suprově zbohatnout, ale čím díl v tom jste a čím díl v tom já jsem, tím více mě zajímá spíš ta technologie v pozadí a ne tak úplně ta cena a myslím si, že opravdu nemusíte vědět úplně všechno o Bitcoinu, ale mít ty základy a vědět, proč tady do tohohle investuju, je opravdu důležité. Protože investovat do něčeho jenom proto, že přišel soused Pepa a řekl mi, že Bitcoin bude na milionu dolarů, tak to mi nepřijde jako úplně dobrý nápad. To je teda ode mě, jak už jsem říkal, ale pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě mu dejte like a odebírejte tento kanál a napište mi do komentářů, které knihy už jste četli. Díky moc a já se na vás budu těšit zase příště.